A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Tomio Okamura. Pan Tomio Okamura, vás jsou plný noviny a všechny média, takže já myslím, že vás každý zná. Kdyby vás neznal, jak byste se stručně představil? Jako tak, český podnikatel? Tak já bych řekl, že jsem asi jediný šikmoký Moravák na světě. To asi jste. To asi, já právě, pokud se neurazíte, protože v souvislosti s vaším jménem se objevovaly ty spekulace o případné kandidatuře na prezidenta, já jsem si říkal, že to by mohlo být kontraproduktivní s ohledem na ten váš vzhled. Ne, že by vám to neslušelo jaksi, ale pak jsem si říkal, oni o Česku málo vědí ve světě, pak by se tam objevil český prezident. Oni by říkali, jo, to je tam někde u Japonska asi, ký ostrovy nebo co, že? Myslel jste na to někdy? Tak já jsem nad tím se jakoby trošku zamyslel, protože přeci jenom, když byly ty průzkumy, aniž jsem kamkoliv kandidoval, tak média mě dali moje jméno najednou koncem prosince do průzkumu a nejenom asi mě, ale i spoustu jiných lidí překvapilo, že jsem mnohé ty ankety vyhrál, nebo jsem byl druhý nebo třetí. Uh-huh. Tak jsem se nad tím samozřejmě zamyslel, protože je to zvláštní situace, ale... A co jste si řekl teda, že byste to zkusil jako? Tak já jsem si hlavně řekl, že je tady v Čechách přeci jenom mnohem více lepších kandidátů než já, že bychom měli hledat, dát jim prostor. A hlavně ty ankety vlastně nám sdělily to, že lidé nechtějí kandidáty, který jsou navržený stávajícíma politickýma stranama, no. Že chtějí někoho jiného, chtějí změnu. Takže si myslím, že to byla hlavně informace pro ten náš establishment. No a dobře, ale vy teďko dneska osobně, tak jak jste na tom, jako pokud je o tuhle kandidaturu? Tak já teďka hlavně si myslím, že ta naše země je v takovým... Ne, ale co byste jako kandidát? Jestli právě, teďka právě já vám to chci říct, že... Je... To jste začal, že země. Ne, že je v takový, že je v takovým marastu, že jediná možnost, jak to změnit, protože nemůžeme dělat žádné násilné změny, jsme v demokracii. No můžeme to, jako když ne, to... tak si myslím, že bychom měli všichni začít být aktivnější. Kdo má sílu, tak jít někam kandidovat, zapojit se... Aby jsme je vytlačili, prostě ty, s kterými nejsme spokojeni. Čekajte, protože... já se vezmu ty dárky a pak to probereme, jo? Já jsem právě chtěl říct, že by bylo dobrý, já jsem právě chtěl říct jinou věc, jo? Ne, jsem vám nepodával ruku. Já jsem jenom gestikuloval. Já si právě myslím, já jak vidím napsaženou ruku, jak ji podám. Já si právě myslím... Si říkám nahoru, bude prezident, že jo? Tak... Ne, já si právě myslím, že zrovna lidi jako vy by měli kandidovat a mohli by být třeba prezidentem. Já mám ale hezčí práci, víte? No, ale právě lidi, kteří říkají na rovinu své názory, nemají ohebnou páteř, vím, tak ty by byli dobrý. Já vím, ale to byste chtěl, aby Beethoven byl třeba prezident? Prosím, kdo? Aby Beethoven třeba byl prezident? No tak ten už tady není, ale vás tady máme, tak... Ne, ale já miluju tohle, víte? No a lidi zase milujou vás. Já vím, ale tak my jsme tady spolu a proč bychom se táhli tam? No, tak jasně. No. Já vám tady teda, to je moje knížka, takže tu jsem vám dal s věnováním. To jste hodné, děkuju. A tohle to je... No se jmenuje Umění vládnout, čili je vidět, že se tím... No ne, to jenom bych chtěl říct, já nemám univerzální model, ideální na vládnutí, to nevymysleli za tisíce roky ani největší myslitele. Ale taková vize pro naší zemi. A, no tak je hezký, že jste to nedělal pro sebe, ale pro zemi rovnou. No. A tohle to je slivovice. Mm-hmm. Já jsem si loni na podzim s kamarády sezbíral trnky na Moravě, v takový vesničce Komňa se jmenuje. Nechali jsme si to vykvasit, a je to první slivovice, první, kterou jsem si pálil. Zdravotní následky no, se kterou jsem si pálil a je to neprodejné a pracovní název zatím je buď Tomiovice nebo Okamurovice, tak ještě tak uvidím. To jste moc hodnej, děkuju moc krát, teď jde ještě o to, čili vlastně se teprve uvidí po té první várce, jestli je nezávadná. Nebo... No, nezávadná je, já ji dávám do koštu slivovic u nás tam ve Zlínském kraji, protože maminka ze Zlínského kraje a umístil se tak v polovině, což si myslím, že na první pokus je docela to je docela dobrý. No a teď ještě, jsme se vrátili k tomu, tak co myslíte teda, jak si teď stojíte, tak uvažujete o tom nebo ne? Tak samozřejmě, že jsem se nad tím zamyslet musel, ale jako zcela vážně si myslím, že bychom měli skutečně hledat někoho, kdo je... Ne, tak ale já myslel vy, jako jestli byste teda chtěl kandidovat nebo ne. Tak, já vám musím říct jednu věc, že vážně zvažuju, že bych kandidoval jako nezávislý do Senátu. Uh-huh. Rozhodnu se tak během měsíce, uh-huh. Protože si myslím, že jestli nezačneme být všichni aktivní, tak to prostě neovlivníme. Už já vím, to jste už předtím říkal, to jak no. Budeme všichni aktivní, ale jak byste si představil, že bychom byli všichni aktivní, jakože...
jako nás budete nabádat teda? Ne, nebo ne. Já bych vám s tím píchnul? Ne, ne. Kdo má že bychom nabádali dva? Ne, protože, aktivní. Protože dokud budeme jenom nadávat a nadávat v hospodě, tak to vidíme, co se stalo za 20 let. Já vím, ale takových lidí, co nabádají, aby lidi byli aktivní, je taky hodně. Tak, a teďka bychom měli všichni zdvihnout ty zadky a jít někam kandidovat, anebo vytvořit dobře, tlak no, ale na ty stávající jako politiky. Kontrolu nezvednutých zadků, protože lidi některý nezvednou zadky, prostě se jim nechce. To je právě problém té naší země a toho našeho národa. No není to problém, oni chtějí si žít po svým, proč by měli zvedat zadek, že jo? No, tak a pak nadáváme, no. Já vím, no ale tak vidíte, sám jste skončil úplně skleslej teďko. No. No, trvalo to minutu, hele, hned jste rezignoval. No jo, tak to je pak problém. Kdybyste, dejme tomu, byl ten prezident, zkuste si představit, tak ona je to jako zvláštní funkce trošku, že jo? Protože si vemte, co on dělá, že jo? Teda myslím v rámci té pracovní náplně. Co, jak to myslíte? No tak co dělá prezident, že jo? Kromě teda soukromých nějakých věcí, tak jako z hlediska náplně té funkce klade věnce, podepisuje, ratifikuje mezinárodní dohody a teďko z toho aktivního jmenuje teda ústavní soudce. No, já si třeba myslím, že prezident by mohl skutečně tuto zemi ovlivňovat mnohem víc. A jak teda? Já vám to řeknu. Zastávat se obyčejných slabých lidí. No to dělám tím, že dám milost. Ne. Třeba máme tady kauzu řidiče pana Smetany, tak hned to už předem na rovinu říct. Máme tady kauzu třeba... No počkejte, když to řeknete, tak se nic nestane. To musí to udělat nějaký ale jo, akt. Ne, protože ten prezident je jenom jedinej. A když vyvine tlak na ty současný politika, řekne, to je špatně, to je dobře. Já vím, ale máme zákony, on, že něco řekne, to jeho názor. Ne, bude se zastávat nespravedlností, bude směrovat tu naší zemi nějakou vizí na desítky let dopředu, bude jasně říkat, že prostě... Dobře. Prostě já vám dám příklad, bude jasně opakovat, jak to, že tihleti politici a další mají desítky miliony majetků a jak to, že tady běhají volně. Počkejte. Proč tohle to neřekne a tím pádem vznikne tlaky na tu justici a podobně. Takže ono to není o pravomocích, ale o tom být odvážný a říkat věci na rovinu. Dobře, ale tak... Prostě zloděj je zloděj, správná věc je správná a každodenně bychom to měli slyšet, aby se zastával obyčejných lidí. Ano, to může říkat. Ale těm obyčejným lidem ale to nepomůže. Ale neříká se to dostatečně. Dobře, a na druhou stranu, jakou byste měl představu, tak ona velká část těch politiků, jak říkáte, jsou jeho kolegové z politických stran, on je tam s nima 20 let, tak on je v jiný situaci než vy, který jste v politické straně nebyl nikdy třeba, tak byste možná měl, ale vy byste řekl třeba s tím řidičem Smetanou, je to hnus. Já jsem to řekl už před měsícem no, veřejně. Dobře, a... ale to je jedno, tam je soudní výrok, tam je jaksi justice, ta je nezávislá. No já o tom nejsem bohužel přesvědčen v České republice. No to nejsme nikdo, ale já vám vysvětluju, že tady bude nezávislá. Protože řeknu, a do toho ti nic není, prezidente. Ty můžeš dát milost po tom, co bude ten člověk odsouzený a požádá říká o milost. Tomu, že vznikne aspoň diskuze a když se lidi přidají na stranu toho no, diskuze prezidenta, bude, že taky řeknou, ti soudci se budou muset zamyslet. Počkejte, diskuze bude, že prezidentovi řeknou, že se vměšuje do justice. No tak mu to budou říkat, ale... Ale to on se nesmí vyšívat. Ale mně teda připadá, jako mně připadá absolutně neadekvátní, asi třeba vzpomínám teďka na tu kauzu tý nespravedlivě odsouzenýho pachatele za to přepadení pošťačky na Znojemsku, že soudce omylem odsoudil pachatele na 5 let, ten si to odseděl a trest za to dostal, myslím, snížení svého 80-tisícového platu o 5% na půl roku snad nebo o 10. To je výsměch. Takový soudce by měl okamžitě jít na stejný 5 let si sednout do vězení, protože a tohle to už prezident všechno může říkat, zastávat se obyčejných lidí, bojovat za ně a bojovat za tu pravdu. A to tady prostě není, takže já myslím, že je velmi důležitý zvolit si takovýho prezidenta, který to 5 let bude odvážný, nebude mít ohebnou páteř a bude to dělat. Dobře, a teďko máme takový malý zádrhel. Vy byste toho soudce poslal teda na 5 let za to, že omylem odsoudil tam no, to by na byl let. Můj návrh, samozřejmě. No to by se každý soudce bál soudit kohokoliv. Když bez adekvátních důkazů odsoudíte někoho nespravedlivě a zničíte mu život. Ale ve Spojených státech teďko propustili chlapa, který seděl 17 let a podle DNA zjistili, že byl nevinný. No, stává se to i v Americe. Tam je to přibližně 5% lidí. Ale pozor, jemu se to stalo v Kolorádu, který nemá dokonce uzákoněný žádný odškodnění. Vidíte, takže mu jenom pogratuluju, když pojedu. Vidíte, můžeme si brát příklad, ale my si můžeme brát příklad z těch nejlepších příkladů a aplikovat je na naší zemi. No dobře, ale tenhle příklad, že soudce za to, že ho poslal na 5 let, poje sám na 5 let, vede k tomu, že by nikdo nikoho neodsoudil, aby nemusel odsedět, co by případně odseděl, někdo nevinně odsouzený. Budou se odsuzovat, ale vždyť je to základní právní zásada, že se odsuzuje jenom v případě, že máme jasné důkazy. Případ pochybností je potřeba osvobodit. Ale soudce vám řekne, že nabyl dojmu, že ty důkazy jsou dostatečné. No, ale to by bylo děsný. No, ale jinak vám řekne, že s ohledem na to, jak řádí Nokamura na hradě, on nikoho radši neodsoudí. Protože jinak bude, já mu říkám, mu dám 8 a pak ji dostanu já.
No tak, jestli nemá pádný důkazy, tak je to tak? No ale on řekne, co já vím, co Okamoušak se pak rozhodne, co byly důkazy. Malinko byste to táhnul císařství, možná ne? Ne, tak já si prostě myslím, že je... Dobře, ale tak dejme tomu. Jmenuje ústavní soudce. Máte nějaký tipy? Jako on teda může jmenovat, že mu je schválí Senát potom. No ale třeba v rámci takové průpravy, přípravky, zaobíráte se tím nebo studujete tady? Ne, já se na to nepřipravuji. Ne, zatím ne. Já si třeba myslím, že je potřeba v první řadě vyřešit třeba tu korupci taky a další věci. To taky, no ale to jako prezident těžko vyřeší, protože ta jeho pozice je trošku jinde, ale jmenuje... To není pravda, třeba možná, že nevíte, a já to nechci víc moc vážně, že v Čechách jsme jedna snad jediná západní země, která nemá takzvanou účinnou lítost pro svědka probíhající korupce. To znamená, my máme jenom u prokázané korupce. To znamená, a ministr Pospíšil to tam nechce za žádnou cenu dát a já se také tážu, proč. To znamená, proč to třeba, a lidi to neví, takže tady je spoustu ale věcí, ale my nechceme dát ani akcie na doručitele ze zákona. Přesně, no tak to třeba medializovaný bylo, ale ten prezident může pojmenovávat spoustu nešvarů a švendriánů. Já vím, ale že to bylo medializovaný, jak ničemu. No, to je taky děsný. Ale prostě, víte, já vám řeknu jednu věc. V životě bychom měli mít nějaké ideály. A celoživotně je potřeba se k těm ideálům snažit se i opakovaně přiblížit. Protože když rezignujeme jenom na ty ideály, tak už jsme rezignovali nejenom na svůj život, ale možná i na tuto zemi. A to už je, myslím, špatně. To znamená, i kdyby nám ten prostě opakovaně jsme padali dolů, tak je potřeba znova a znova se snažit a posouvat to dál. Já vím, že vy řeknete, že třeba nic prostě nezměníme, ale tak to už jsme rezignovali. Já neříkám, že nic nezměníme, tak já vám musím trošku oponovat některým nadšení, který se mě zdá ryze svatý. Takový hlavní body. Tak. Jako, co byste doporučoval jako razantní řešení tak, na začátku? Tak vy jste jako nadlehčený pořad, jo. Ale pak ho zatěžkáme, ale... ale snad jednou větou, já myslím, že není... Vám se to zdá moc těžký do tohohle lehkého pořadu, jo? Já myslím, že není krize ekonomická, ale my máme krizi především morální a morální hodnot. Protože třeba děti se úplně odnaučily pracovat. Děti? Jako stěží... Jako, že už nechtějí do dolů, jo? Ne, tak jako... No tak stěží slezou od internetu, že jo, a místo... Jo, vůbec nechce kopat nic, ne? Ne, tak jistě, ale tak tím myslím i mládež, ale místo, aby třeba i dolama našich... Pardon, my tady na to máme zákon, to víte, že nesmí pracovat. Já vím, no. To byste musel zrušit jako první. Tak ono dítě je od 15 let, ještě 15 až 18 třeba. Ale já jsem chtěl říct, že místo, aby i dolama lidí byly třeba Čáslavská, Zátopek, Baťa, tak je to s prominutím pologramotný nějaký prostě málem souložící exhibicionista, nějaký reality show. Řekněte idol. Prosím? Řekněte ten idol. Jestli neznáte jméno, tak to není idol. No, já ty jména neznám, ale... Byl... No tak to není idol. Ne, ale byl jsem, tuhle jsem dělal besedu pro základní školu. A no vy tam, už to berete takhle. A tam ne, tak oni mě zvou a tam já jsem se ptal, jestli znají... Pardon, do jakých hodin to je? To nevím, no jako ale beseda. To byla beseda. A já jsem se ptal, jestli znají jméno Věra Čáslavská, oni ho neznali, ale znali jméno nějakého z hotelu Paradise. Jo, takže, a když jsem se na to podíval pak na internet, tak tam akorát zrovna vyskočilo, že v tom pořadu takové věci se tak dělají. Mě to těší, je to pořad téhle televize. No, proto jsem ho zmínil taky. Druhá věc je... Ale mě se nejedná ten pořad je vlastně sexuální přípravka, takže se nedivte. No, ale že ty děti to baví rozhodně víc, než sledovat historii atletiky nebo gymnastiky. No jo, ale právě dokud nebude idolem prostě nás jako třeba, já nevím, pracovitost a já nevím, slušnost, tak a bude idolem prostě jenom já vím, ale prostě idoli peníze si a svobodně. Sex a já nevím, co všechno, tak se ta naše a země neposune. A sex je jako docela dobrý idol. No jasně, ale nesmí to být jenom o tom. Ale tak jestli tím neškodíte nikomu, tak se... No ale když je to jenom o tom, tak já si vám řeknu, že se budeme moct dělat reformy do nekonečna, stejně se můžeme ureformovat a reforma. Vy máte pocit, že jako se dá úplně pro jako ta reforma tím, že by... Musíme změnit ty hodnoty, musíme změnit hodnoty. Jo, nejdřív práce, pak až sex, jako? Pardon, aby to máte jak? No tak tady, tady v první řadě sedí moje přítelkyně, tak... Dobrý večer. Se můžeme zeptat. Ale... Ne. Že bych se zeptal jí. To snad ne, ale ne taky, já taky ne. Nevím, jakou to má vazbu na to případně japonský prostředí, tam jsou třeba nějaký jiný návyky. Japonci jsou v tom nějak trošku jiný než my? Tak já si myslím, že mám zkušenosti s obou pólů, pravda, ale musím říct, že když vás má žena ráda, tak je to skvělý. Prostě ježiš, opravdu? Pak, no.
Já můžu říct, že já teda mám představu o těch Japonkách, ale tu gejšoidní. Prosím vás, tak já vám řeknu, to je nejčastější dotaz od mužů, od českých mužů na moji osobu, že by se prý chtěli seznámit s nějakou Japonkou. Ano, ale s gejšou asi. A ne, a já se jich tam proč? A oni mi vždycky říkají, no že slyšeli, že Japonka vždycky čeká na manžela, než se vrátí do spody, pak natáhne ten nohu, sundá ponožku, napustí vám vanu, ostříhá nechty ve vaně, vyčistí uši. Zatím jste popsal český bago. A že prý oni to tady takhle nemají a chtěli by Japonku. Ano. A já jsem vám chtěl teda říci, jestli to zajímá někoho tady z vás pánů. Já jsem si na to dělal podrobný průzkum a musím říct, že tento servis už dělají v současnosti pouze Japonky starší 65 let. Mladý Japonky to nedělají? No, myslím, že už ne. Tam to naopak funguje jinak. To je totiž docela se to, tam je taková emancipace, se to neuvěřitelně posunulo. To je skutečně zajímavý, že pořád platí to rozdělení, že muž pracuje a vydělává na rodinu a manželka je doma a stará se o děti, o domácnost. Nicméně posunulo se to tak, představte si, že v posledních 10 letech manželka má jak kreditní kartu, tak práva k účtu a manžel už dostává jenom kapesný. To by se ženám líbilo, že? No ne, tak tady vidíte, že si tu žijeme ještě docela dobře. Ale... No, myslím, že docela jo. Proč by lidi měli zvedat zadky, zatím tu nemáme takovouhle růzu. Co by byste udělal teda, kdybyste měl případně tu moc, nebo třeba předseda vlády, ten už má lepší pravomoci, tak co byste, jako čím byste začal? Tak já si myslím, že tady je, tak mám to takový... opravdu tady říkat vážně. No řekněte to, ať víme, co no, může být. Tak já nikam takhle nekandiduju mimochodem. Na divi, jako to je vize. Byl jste předseda vlády a co teď? Tak. Okamura nastupuje na premiérský top. Podívejte se, já si myslím, prezident. Že první je, kromě těch, je zastavit to rozkrádání. Protože no, já vám řeknu, já vám to, hnedka vám to řeknu. V naší zemi, a to je matematika první třídy, máme plat průměrně Český statistický úřad 25 000 hrubého. Ano. Máme jeden z nejvyšších odchodů do důchodu na světě v 70 letech, jedny z nejvyšších daní na světě. To znamená, náš stát musí být jeden z nejbohatších na světě. To znamená, náš stát má peníze. V tom jo, problém není. To byste vyhlásil. V tom problém není. Takže to, co nám tady tvrdí, že nejsou peníze a musí nám zvyšovat daně a není na důchod, je samozřejmě lež, že se to jen rozkrádá nebo neúčelně to vynakládá. Takže první, co bych udělal, uzákonil by hmotnou a trestní odpovědnost všech veřejných činitelů a politiků. To znamená, předraží zakázku, rozkradeš, zaplatíš si to a teďko, sám a okamžitě je zavřený. A teď dávejte pozor, jako tak by se tohle vyhlásil. Jako jo. A já vám můžu říct, že tím bychom stabilizovali rozpočet. Ne. Už jenom tímhle bychom ho stabilizovali. Teďko to vezmeme zcela pragmaticky. Tohle byste vyhlásil. Dobrý, výborný nápad. Druhý den byste dostal takovýhle fascikly výpovědi všech veřejných činitelů, kterým by čouhali tisícovky z kapes a říkali, no, já už ne. Já vám říkám, že by se hnedka přestalo spoustu lidí tlačit do politiky. No nejen do politiky, vy byste měl problém sehnat lidi do veřejné správy. Soudci byli v kriminále, veřejná správa, tam byste scháněl lidi. Teda protože... vy máte informace, koukám. No ne, protože by se báli to vzít, protože by říkali, ano. No ne, tak já udělám ano. Tady výběrové řízení. Ano, já myslím, že spoustu lidí by se bálo vzít na jednou ministra z těch politiků. No ale to by se nám možná rozpad stát. No, protože podívejte se, lidi, kteří v životě neřídili žádnou větší firmu, tak nám tedy řídí najednou celý stát a to není jen tak, takže... Nebo no, který v životě dokonce nepracovali ani, jako v životě nehledali zaměstnání, tak vesměs nám no tady říjí ale všechno. Proto jsou často tam, oni nic nesehnali. No. Tak museli tam. Ano. Ono, často, když se ani díváte, tak chápete, že nic nesehnali. Já si říkáte, bohužel musím říct. Radši buď ve sněmovně, hele, ty bejt na středisku nebo takhle, někde. Tak... Takhle, známý slušné politiky musím říct, ale přesně říkám, že mnoho je takových, který vy říkáte, že jako ke mně si přijít o zaměstnání, tak to bude teda, opravdu bych ho vzít nemohl, se přiznám. No a dobře, a teďko ještě to vaše soukromí by tím bylo ale poznamenaný, kdybyste jak si dělal politickou kariéru. I ten senátor, že jo, to bude mít dopad na to. Jste na to připravený? Tak, máte mladou partnerku? Já musím říct, že všichni rodina mě od toho odrazuje, protože si zásadně... Čijte rodina, jaká rodina? No tak mám syna, mám příbuzné tady a tak dále. Že jo? No tak moje vlastně manželka bývala, ta sedí vedle mé přítelkyně. Dobrý večer. Já totiž... Vidíte, jak se tak vyplatí? Tomhle jste mi sympatický, ale vidíte, jste mi říct, že máte celou první řadu tady. Vidíte, jak se vyplatí vycházet ženami dobře. No mě to vykládejte. Protože já jsem se podíval už jas... No, jo. Protože
protože já už jsem se podíval před 20 lety na nějakou statistiku a zjistil jsem, že ženy se dožívají vždycky víc než muži. Takže jsem zjistil, že nad vámi ženami nikdy nevyhraju a je potřeba vycházet s vámi dobře. A vám na tom nějak záleželo žít díl než žena? No tak, mně to připadalo jako zajímavý poznatek, že to příroda dobře zařídila. Já už jsem to tady teda říkal, stačí, když zajdete na hřbitov. No. Tam lítá jenom báby s hadicema. To je pravda. Mně bude 40 letos. No to je dost. A v této zemi, to, že jako i moji předci, stejně jako vaši, prostě budovali tuhletu zemi. A já prostě už nechci žít prostě v takové zemi, kde to funguje tímhletím stylem. Jo? A já mám jako půlku života, dáli pánbu před sebou a je prostě nejvyšší čas, aby se všichni zapojili. No. Takhle, to typujete do 80? No tak, když budu mít štěstí, ale třeba to bude mít. To jsou jako klikaři. Teď jde o to, jestli o tom člověk ví, že žije. Tak u mě se míchají ty japonsko-moravský geny, to znamená... No, prosím vás, Japonci, jak jsou na tom s tou... No ty se právě dožívají jednoho z nejvyšších věků na světě. Jo, a zase to u nás na té Moravě, že maminka... Tam jste z nějaký krátkodobý zóny, jo. No tak já jsem právě četl, že, ale to byl průzkum z roku 1990, že Češi byli dokonce snad na posledním místě v dožití v Evropě, což je zajímavý. No jaký jepice vlastně, asi no. Jaký jepsi... Ahoj, a prázdno, ne. Asi to ty párky dělají, nebo já nevím, nebo ty uzeniny. Tak celkově, no. Pravda, ale že... tak... Tak tohle ta směska by vám mohla hodit jako dobré. Takže já bych mohl být kolem těch 75, no, to tak typuju, když teda budu v pohodě, no. No v pohodě, a vás něco trápí? No tak ne, tak snažím se jít zeleninu, ovoce. Ježišmarja. Že vy už jste úplně v panice, nebo co? Netlousnout, že jo. Vy jste přestal normálně jíst jenom ovoce a zeleninu? To ne, to ne, já jim všechno možný, ale prokládám. Já mám třeba hrozně rád zabíjačku. Ukázal jste na mě přitom. No, ne, tak vy jste zrovna dobrý, no. Jako na zabíjačku, nebo? Ne, takovou postavu bych chtěl mít třeba, až budu ve vašem věku. No, tak já mám taky takový protikrizový balíček, no, ale... No, co děláte? Co? A jak na to jdete? Na co? No, na to nebejt tlustej. Už jsme o tom mluvili. Co za to? Už jsme o tom mluvili. Tak mi to pak pošiškáte. To ví každý. Jo, už ale... jsme o tom mluvili, přesně. No. Ne, dobře, a ještě mě řekněte, senátorské volby jsou kdy? V říjnu. No tak to už, jako teď se rozhodnete do konce měsíce, jo? Rozhodnu se, tak během června se rozhodnu. A kdybyste to se nerozhodl, tak budete pokračovat v těch svých aktivitách? No určitě budu se snažit být dál občansky aktivní a prostě snažit se, nenechat to v klidu. Tomio Okamura.